Ahoj lidičky, já jsem Dáša a zdravím vás ze Srí Lanky. Letos jsem vzala rodinu na úžasnou dovolenou do Doon Towers. Je to krásný, útulný hotýlek s luxusním bazénem. Takhle vám to trošku ukážu. Tak. A musím říct, že to je tady naprostá pecka, skvělá kuchyně, možnosti výletů, personál, který se o vás perfektně postará. Prostě tady se sny stávají skutečností. Takže pokud nevíte, kam zajet, vyhledejte si Doon Towers, mrkněte na to. Je to fakt úžasný butikový hotel, kde se o vás opravdu skvěle postarají. Můžete najít na Facebooku přes Martina Dlabače Doon Towers. Mají stránky, jsou na bookingu, nebojte, běžte do toho, stojí to za to. Ahoj!